zdržovat. Jeden projekt, a to je databanka krví, kde jsme tady s profesorem na tom pracovali, už je to prakticky 16 roků, co to děláme, a máme poměrně už dost vzorku. Tady vidíte, že v databance za těch 16 let se shromáždilo 68 tisíc rozborů krmiv. Což je množství, které si myslím, že nikdo v celé Evropě nebo já nevím, nikdo vůbec nemá z té možnosti. A je tam ta výhoda, že můžeme porovnávat ročníky a vliv ročníků. Nechci nějak extra